Ahoj, přijeli jsme do Popovic, máme 362 první. Chtělo nám chumelit. Zaplať pámu, že mám klacek, aspoň se projedu, když už konečně začal padat sníh. Tam má to hezky klouže a dokonce to i hrabe, tak je to celá sranda. Jsem za to rád, že to tak krásně vyšlo, že mám klacek. No. Ještě do Prahy, pak kolo do Popovic a domů. Tak. Hlavně, že jsou dobrý. No, očistil jsem si tu nádrž a už je to zase zasraný, jo? No, to je celkem logický. Děláme se po voze. Tak to, lepší. Stop. Čistý. A ta zádi. No. Tak to lepím, to je už tady, Jo, no. Takže to je jenom taková vsuvka. No, mám plus 50 a 73. Se ještě musím oklepat stěrače. No, a je to asi všechno. Takže zase u nějakého kratonkýho videa. Ahoj.